Náš příběh začíná dnem 4. ledna 2011. Bylo kolem 6. hodiny večer a jak Míša, tak Martin se rozhodují, jestli mají přijmout pozvání na studentskou bohoslužbu s názvem Zpětná vazba. Míša měla na další den do školy spoustu učení, ale na druhou stranu už dlouho na bohoslužbě nebyla a tak jí srdce říkalo, aby šla a rozum, aby zůstala doma. A jak už to tak u Míši bývá, zvolila si hlas srdce. Toto je předpoklad pro šťastné manželství. Milovat druhého více než sebe samého. A nejen slovy, ale doopravdy. A to bychom bez Boží pomoci nikdy nedokázali. Budeme se tomu učit celý život.